Pojďte, pane. No já nemůžu otevřít. Musíme prolíst. Spadl mi mobil. A spadl jsem taky. Ne, a narazil jsem do popelnice. Pane, kudy jdete? Já jdu kudy. Jak jste se zasek? Jo, teda mus. Nemáte? Vyčistíme kontrolku. Tak počkejte! Ano, jsem dali díry! Ej! Ano, jsem první! Ano. Já ho vezmu. Tak. Vy to umíte na něm, pana? Ne, A kdo vám to dal? nevím. Táta asi. Do auta. Je těžko refotovat, když natáčím. Náš borec, Luky. Ano. Největší mistr světa na skateboardu. Ukažte, pane, natáčejte mě, já vám ukážu. Natáčejte toto. Já vám ukážu taky nějaký trik. Podívejte. Tak? Ale ještě se mi to povedlo. Já nevím, co chcete udělat, ano. Ano, tady to. To je nejlepší trik. Dívejte. Ano, to vyzkouším taky. Tady, pane. Takže takhle. To je nejtěžší trik, co když to ujede, pane. Nebojte, neujede. Je to vyzkoušený. A Neujede.